O2 Arena je velmi sympaticky znovu zaplněná a bude to vyrovnaný souboj fanoušků. Ti Pardubičtí jsou na pravé straně, kladenčtí na levo. Hlavními rozhodčími zápasu jsou Roman Svoboda, Petr Lacina na čarách, Miloš Bádel a Roman Pouzar. A zajímavost, hned od úvodu na první buli se staví Pavel Patera, nikoliv Tomáš Plekanec, takže kladenčtí nasazují svou druhou formaci jako zahajovací a ta bude hrát proti útoku Bartek, Bíč a Somí. Pardubičtí vedou první akci, Somík, po něm Píša, ale zakopli, zaklesli se o sebe ve středním pásmu. V akci ještě pokračuje kanadský centr Bíč, kočí ostra sražená do ochranné sítě a první přerušení hry. Takže kladenský kouč Zdeněk Vojta potrží ještě Plekancovou formaci a dočkáme se tak přímého souboje Aleše Hemského, který nastupuje také jako druhý v pořadí s formací Jágr, Plekanec, Tlustý. To je výhoda domácí, že můžou tu sestavu nasazovat podle toho, jak střídá soupeř. A je to hned od prvního střídání vidět. Už proti Slávii se kladenský kouč rozhodl nasazovat Plekancovou řadu proti dvojici Červenka, Sobotka. A právě v situacích, kdy to opomenul, tak se to nakonec vyplatilo. Teď Hemský připravuje první šanci, Brendl vypálil, ale je ostřela sražená. A kotouč má Tlustý. Černošek. Tlustý narazil do Sičáka, který bude zřejmě hrát proti Jágrovi. A mluvil o tom už po tréninku, že bude lézt Jágrovi po zádech jako pavouk. Výškový rozdíl je obrovský. Marek Židlický v prvním souboji s Alešem Hemským. Oba odcházejí na střídačku. No, na Spartě skoro 32 minut na ledě. Aleš Hemský nastupuje dnes ke 12. utkání proti Kladnu. Je to jeho nejčastější soupeř v té extraligové části kariéry. A je to způsobeno právě poslední výlukou NHL v roce 2005. V play-off hráli Pardubice s Kladnem 7-zápasovou sérii. A pro Hemského to svým způsobem byla osudová série v play-off před 7 lety. Ale k tomu se dostaneme. Na ledě jsou teď druhé pětky. Obránce Mocek, tak nakonec už vystřídali borci a Melka měl možnost. Znovu Mocek, ale trefil pouze brusle pardubického útočníka Cetkovského, ten se ale daleko nedostal a kotouč mají znovu Rytíři. Mocek a Židlický v obraně. Potvrzuje se tedy nasazení Marka Židlického do dvou obraných řad. A přesně jak si Pavel říkal, bude to opět zápasový čas zhruba kolem půl hodiny pro Marka Židlického dnes v O2 aréně. Píša. Dobrý forechecking Látala, Eberle. Oklamal Píšo, má teď volno v rohu. Eberle pálí. Dobře tam před ružičkou clonil Dragoun, ale nakonec zásah ochranné sítě. Ale to je dobře, že Dragoun stojí před golmanem Martinem Růžičkou, protože ten musí vyklonit hlavu, aby něco viděl, a ten postoj už nebyl optimální, ale ten puk pro Pardubicky naštěstí šel vedle. Tady jsme to viděli, tu střelu Eberleho. Samozřejmě přítomnost hvězd NHL inspiruje i hráče dalších formací k mimořádnému výkonu. Viděli jsme to i před týdnem při utkání Kladno Slavia. Tomáš Kaberle vypálil a puk končí ve výstroji Martina Růžičky. První ostrý zákrok pardubického brankáře. A Martin Růžička vůbec nevěděl, kde ten puk je. Naštěstí pro Pardubické se nikam neodrazil a zůstal skován ve výzbroji. Tady to uvidíme ještě jednou, ano. Každá střela se počítá. V minulém kole si Růžička odpočinul, přednost dostal Dušan Salfický. Pardubice ovšem prohráli s Českými Budějovicemi 2-3 gólem Jiřího Šimánka 13 sekund před koncem základní hrací doby. Ten signál si možná vybavíte v našem rozboru Buli hokej živě. Nahrává rekordman Franta Ptáček. Mimo jiné, přesně tak. Teď problémy Pardubic před vlastní brankou, ale nakonec vyrážejí dopředu. Bartek a Somík, slovenská dvojička pálí a Chábera připraven. Kotouč znovu rozvlnil ochranou síť. Tady je Martin Bartek, který se v letošním play-off probral a
ukázal své střelecké kvality. Má necelé 3 minuty a hokej nahoru a dolů. Kladenští fanoušci sešikovaný teď za brankou Martina Růžičky, na druhé straně tábor pardubických fandů. Tady je Tomáš Plekanec ve 3 zápasech, 3 góly, 4 přihrávky. Teď si přemístuje Tlustého na vazování. Jágr s Tlustým stojí vedle sebe z kruhu a v původní pozici na levé straně z pohledu Plekance zaujal Marek Černošek. Buli ale vyhrál Zohorná, Hemský. Zohorná, ještě tam číhá Brendl, hledá si střeleckou pozici, to je jeho úloha v tomhle útoku. Černošek. Plekanec. Černošek. Vrací Tlustému. Ale ten z otočky nerozhrál přesně. Kolář, Brendl a zase puk míří za Cháberovou branku. Jágr. Jeho první kontakt s Kotoučem v dnešním utkání. Jágr zatím rozvážně bruslí přes střední pásmo. Nedostal od Plekance přihrávku zpátky a Plekanec musí pomoci obráncům. Zvládl to souboj s Alešem Píšou bez chyby. Jágr a lehce stečoval do jízdy Melkovi. Melka spěchá za pukem, ale blíž k němu měl kočí. Melka přesto chvilku hraje v rohu koziště. Starý ale vypomohl s obranou. Falský ještě forčekuje. Kousal. Tady je nejproduktivnější hráč Pardubic zatím v nové sezóně. Robert Kousal, 5 bodů za gól a 4 přihrávky. Špatná kočího rozehrávka a Balský znovu cítí šanci. Starý. Píša. Po jeho přihrávce se natahoval Melka. A zřejmě se dotkl Kotouče, protože odpískána hra vysokou holí. Ale obě mužstva mají problémy s tou rozehrávkou, protože jak Kladno, tak výborně napadá, taky Pardubice v útočném pásmu. Tady uvidíme tu vysokou, ano. Ano. O pár centimetrů nad rameny. A proto se pískalo. Takže ta rozehrávka obránců vázne, nemají čas se podívat, komu nahrát. Všichni hráči jsou obsazený. Hlavním úkolem Pavla Hinka na pardubické střídačce a samozřejmě jeho svěřenců na ledě bude nahradit duo K plus K, tedy dvojici Kolář Koukal, která už startuje v kontinentální hokejové lize. Přišel Pavel Brendl, krátkodobé angažmá Aleše Hemského také řeší alespoň začátek sezóny, ale samozřejmě je to těžký úkol, protože Kolář s Koukalem se hlavně v té rozhodující části sezóny od února do dubna rozhráli ke skvělým výkonům. Koukal později dostal cenu pro nejužitečnějšího hráče playoff. Růžička se teď na poslední chvíli zorientoval. Kotouč se odrážel nebezpečně směrem k jeho bráně. Teď už ale Pardubice útočí a je to Šagát. Dnes startující ve 4. formaci s Noskem a Buchtelem. Nosek neudržel puk, Šagát ještě jednou se snaží ve spolupráci se Sičákem, ale kladenčí obracejí hru. Látal, před branku najíždí Dragoun. Látal pálí a Růžička vyráží. Kolář. Střídání na obou stranách, Kolář bude pálit od červené, Chábera. Rukavicí zastavil a okamžitě rozehrává na Židlického. Ten trefil Aleše Hemského někam já bych cvakla, do krku. Cvakla přilba, takže si myslím, že určitě Aleš Hemský bude v pořádku a Židla se mu hned omlouvá, tady to vidíme. Ano, do strany. Do spánku, někam, možná do zátylku. Ale tu hráči uspěj, to nebyla žádná velká rána. Židla chtěl žabkou přehodit přes celou střední třetinu na druhé straně. Hráčů Kladna úplně volný. Ale Žemský ošetřován na pardubické střídačce. Přesucho, no. Vypadá to na tržnou ranku a, ano. A Hemský odchází na ošetřovnu. Bude tak nutné sešít tržnou ránu. To je otázka 2-3 minut pro hokejistu. 2-3 stehů? 2-3 minut a 2-3 stehů. Přesně tak.
na ledě. Paterova formace proti Píčově. Další buly mezi Paterou a Píčem ve středním pásmu. Bartek, Dialoga, slovenský obránce, nahazuje puk, ale příliš vysoko do ochranné sítě. Vazovat se bude opět ve středním pásmu. To nebyl ani útočný lob. Tady je Marek Dialoga. Obránce původem ze Zvolena, který dostává šanci při angažmá v Pardubicích. Hlaváč. Kaberle. Od této sezóny už nemusíme u Kaberleho uvádět křestní jméno, vzhledem k tomu, že František, starší s obou bratří, ukončil vrcholovou kariéru. No, už se na něj těšíme na staré gardě. Bartek a Chábera, ještě dorážka. Ne, Bartek minul z backendové strany. Uchejda, Patera. Na té staré gardě potřebujeme mladě. Myslím si, že v příštích letech vás čeká přísun docela velkého počtu hráčů. No a tím pádem já se navodcím. Tak jak budou čtyřicátníci pomalu končit v extralize, tak se ta stará garda přesune z extraligy skutečně do soutěže internacionálů a veteránů. Cetkovský zkusil zasunout puk za Cháberu, ale kanadský brankář připraven, Jágr, předávka, která nakonec přešla až k tlustému. Skákavý kotouč skrotil až Kousal. Teď dostává puk do jízdy, Kousal v dobré pozici, už pálí, ale jeho střela nakonec sražená Chábera, přesto musel zasahovat. Židlický, Černošek, Jágr ještě zůstává na ledě a bere si puk. Jágr mezi čtyřmi hráči navázala sebe pozornost. Kladenčtí obránci střídali, takže nebyli na modré čáře. A teď už míří na hráčskou lavici také trojice Jágr, Plekanec, Lustý. Nosek. Šagát mu jde do rohu na pomoc. Kladenčtí obránci Mocek a také útočník Melka tam pomohl vybojovat puk. Kuchler. Přihrávka na Melku, ten bojuje s Vašíčkem a nakonec odpískán offside. V čase 7.43 hraje Kladno s Pardubicemi v pražské autoaréně nerozhodně 0-0. Diváci v hledišti se dobře baví, ale zvědavost zatím převládá nad fanděním. Tady se podíváme ještě jednou na možnost, kterou si připravil Bartek. Mířil mezi betony, Chábera připraven. A z podobné pozice potom najížděl Robert Kousal, chtěl tu situaci řešit podobně. Manévrem do středu, obránce Židlický ho ráno zblokoval, ale podívejte se, ještě tam nějaká práce pro Cháberu zbyla. Zbyla, protože ten puk byl jenom lehce tečlý, ale Marek Židlický, ten jeho rychlý přístup byl opravdu perfektní, že ta rána jenom plavala na Cháberu a absolutně nedošlo k ohrožení. Pavel Hynek dovedl Pardubice k mistrovskému titulu a získal tak vítězství ve třetí domácí soutěži, když na začátku své trenérské dráhy pomohl juniorům Sparty vyhrát juniorskou extraligu. Potom s Ústím získal titul v první lize. No a zatím největší úspěch letos na jaře v play-off s Pardubicemi, které pomohl znovu dovést až jako k mistrovskému poháru. Titul ze Spartou. Přesně tak, ty jeho tituly, které jsem zmiňoval, jako které jsem zmiňoval, jsou přesně tak vedeny u Pavla Hynka v Kolonce, hlavní kouč, jinak samozřejmě asistoval jednak Františku Výbornému v roce 2000 a také Václavu Sýkorovi o dva roky později při mistrovských jízdách pražské Sparty. Plekanec, Tlustý, Tlustého střela mimo. Brendl.
místo Hemského zaskakuje v této formaci Cetkovský. Teď další tlustá ostřela sražená Lašičkem. Růžička nemusel zasahovat. Jágr bojuje o puk v rohu. Blekanec. Židlický. A na ledě teď Židlický s Kaberlem. Poprvé tahle varianta. Kompletní pětka z NHL spolupracuje teď v útočném pásmu. Zajímavá varianta, kterou připravil Zdeněk Vojta, ale Jágr neudržel puk. Zohornová střela. Kábera na místě. Kaberle tlačí Zohornu na mantinel. Majeský. Dobře se teď Kladno dostalo stísně. Hovorka. Tomáš Kaberle. Jeho střela sražená nakonec pardubickou obranou. A na druhou stranu spěchá Bartek. Podporuje ho Bíč. Bartek bude přihrávat. Somík netrefil tenhle pas. A na druhou stranu Patera. A krásná předávka. Solo jeden na jednoho a v poslední chvíli je to gol. Marek Hovorka, přestože se tam snažil ještě dojíždějící kočí zasáhnout. Čas 9.05, Kladno vede 1-0. No určitě to ještě uvidíme jednou. Já si myslím, že kočí nechtěl udělat faul, nechtěl, aby bylo trestné střílení, proto nezahákoval Hovorku a Hovorka prostřelil. Je to vidíme trošičku jenom, ale bez faulu. A pod betonem Martina Růžičky skóruje na 1-0. Hovorka ukázal, že má sílu v pažích. Tréninky v posilovně se vyplatily, protože ten hák kočího, kterým se snažil vypáčit kotouč, byl marný, přišel sice ještě včas, ale Hovorka stačil zakončit, přetlačil hokejku soupeře a dává první gól. Asistence Patera a Hlaváč a zejména ta Paterová šlehačková přihrávka ve středním pásmu. To byla opravdu parádní vychutnávka kladenského veterána. Nádhera, klobouk dolů. Dragoun. Stahuje se k němu Kindle. To je sedmý a řekněme nejpéně nápadný účastník NHL v dnešním utkání. Jakub Kindle z Detroitu nebyl po svém prvním utkání za Pardubice proti Budějovicím spokojen tak úplně se svým výkonem. Starý. Látal. Židlický. Na ledě teď s Janem Piskáčkem. To je, jak už říkala Hana Ješková před zápasem, jeho druhý post v sestavě. Dragoun teď odstřelen pardubickou obranou. Tvrdý, ale čistý zákrok. Židlický. Mocek. Eberle střídá a nemůže se zapojit do hry. Pardubice ukořistili kotouč. Trochu klopítavě nakonec. Došli až ke koncovce. Kuchler. Nosek. A teď už hraje Valský. Stíhá ho Buchtele. Valský centruje a Růžička vyráží do rohu. Buchtele. Jenom na modrou čáru, kde je kladenský centr Melka. Valský za brankou. Valský chtěl zakončit, ale nedostal se nakonec k pořádné střele. Ten souboj Židlický Nosek. Žagát. Oba týmy střídají. Židlický ale zůstává. Tlustý. Jágr. Souboj se Zohornou u mantinelu. Jágr ještě udržel puk. Židlický. Černošek. Židlický. Plekanec. Získává puk. Stále Plekanec. Zkusí znovu Bibranu. Ne, zkusil něco nového. A nakonec Černošková střela zakycená pardubickou obranou. Cetkovský. Zohorna. Zohornová střela a Chábera má puk v rukavici. Střední pásmo jakoby neexistovalo, jakoby tam oba týmy měly sedidlo proti té zauštěné hře. Jsou to kvalitní přihrávky a také rychlé kontry, které dělají dnešní zápas atraktivním. To znamená, hraje se hodně před rankami a málo mezi modrými čarami. Tomáš Plekanec to chtěl vrátit u první tyče na modru a trefil tu konstrukci a z toho byl ten rychlý break, co jsme viděli, a nádherná střela.
hokej musí se líbit těm 16-17 tisícům divákům, kteří tady jsou v Opoze. Přesné číslo budeme znát ve třetí třetině dnešního utkání. Hlaváč. Aleš Hemský je zpátky na pardubické střídačce. Tržná rána ošetřena. Hemský si bere helmu a bude připraven k návratu do hry. Na ledě je teď píčová formace, takže hned příští střídání bychom měli vidět zpátky Aleše Hemského na ledě. Sičák. A puk přeskočil horní hladu drzeného skla. Takže hazování ve středním pásmu. Zatímco Plekanec oddechuje na střídačce, Aleš Hemský se protahuje na ledě. Plekanec je před chvilkou další nádherná zajímavý žabka. Nápad. Od Židlického, ano. Přesně tak, všechno to začal Marek Židlický. Vzpomeňte si na gol, který Plekanec dal v televizním utkání na Spartě obětím brány. Tentokrát přihrával přes bližší tyč. To je mimochodem pardubická specialita, už ze 70. let. A plzeňská. Bohu Šebrman to dával. Právě ve spolupráci s Vladimírem Martincem to tak nějak střídali v národním týmu. Kolik gólů a slavných z toho jenom tahle dvojka a také další borci dokázali dát. Pardubičtí fanoušci dnes přijeli rychlíkem 706 Galán, který byl posílen o 4 vagóny, takže větší počet fanoušků červeno-bílých mohl přijet do Prahy. No a Pavle, je to opravdový svátek hokeje, protože v Praze hrají Kladno a Pardubice, řeklo by se na neutrální půdě, ale hala je zaplněná. No ale obě dvě města jsou kousek od Prahy. Z Kladna sice musíš jít přes Prahu, to trvá půl hoďky, z Pardubic 3/4. Vím, že na začátku bylo váhání, ale Jágr nakonec prosadil tu myšlenku startovat v téhle hale nejméně ve dvou, třech, možná čtyřech zápasech. Vzdor všem komplikacím, které to přináší, a ukazuje se, že ten risk přináší skvělý výsledek. Rána okamžitě po buli, Chábera zasahoval maskou. Tady to vidíme úplně zcela jasně. Ještě ty masky jsou tak výborně. Pavel Brendl pálil. Připravený pro tyto rány. Jágr, tlustý. Vrací Jágrovi. K tomu se stahuje obránce Kolář, který zřejmě fauluje. 2 minuty nakonec asi pro Pavla Brendla za nedovolené bránění. No bylo to buď držení nebo bránění, ale každopádně si Jardu Jágra přitáhl a se kroutí hlavou, ale ty 2 minuty dostal zaslouženě Pavel Brendl. Pavel Brendl je rozený střelec. Právě jeho spolupráce s Alešem Hemským se jeví jako velice silná zbraň, potenciálně silná zbraň. Ten zákrok přišel ve středu hřiště, viděli jsme tam při snaze proniknout před bránu zákrok Pavla Brendla, který neušel pozornosti rozhodčích. Takže přesilovka Kladna a kompletní pětka ze Zámoří opět na ledě. Tomáš Kaberle, Kotouč mu utíká do středního pásma. Židlický, Jágr, Tlustý, Židlický. Pomalejší přechod přes modrou čáru, Kaberle brání ho Píša a brání ho velice důrazně. Kotouč míří k Jágrovi na pravou stranu, Jágr cíží před branku, dostal se až před ní, ještě Plekanec zkouše, dává gol, Plekanec s obětím brány skóruje a Kladno využívá přesilovku. Já si myslím, že z pardubických hráčů ani Martin Ružička nikdo nevěděl, kde je půlka. Tomáš Plekanec ho první ukořistil a už dává v pátém zápase druhý takový gól. Ale co tady předvedl Jágr při té cestě k bráně? Plekanec potom našel nejrychlej kotouč. Z pohledu kamer a také z našeho se zdálo, že ten kotouč byl nejlépe zasunout z té opačné strany, ale Plekanec byl hodně rychle u druhé tyče, než se Ružička stačil natlačit betonem k tyčce, tak tam už Plekanec byl a poté už mohl slavit. A ještě Václav Kočí skáče k tomu oblouku, ale byl tam o setinu vteřiny později, a Tomáš Plekanec zasouvá za záda Martina Ružičky. Tak jak Píša v předchozím souboji zvládl Plekance, tak vůbec
nezachytil ten Jágrův slalom. No a k té Jágrově akci se nedá říct nic jeho než wow. Wow. To tedy bylo něco. Prostě šel před bránu, první tyče, nikdo to nečeká. A Jarda se tam protlačil a z toho padla ta druhá branka Kladna. Čtvrtý Plekancův gól a pátý Jágrův bod při kladenském angažmá na začátku nové sezóny. Tomáš Plekanec drží zatím průměr gól na zápas a to přesně. Další pokus o únik, Valský se natahoval po kotouči. Růžička se angažuje v souboji v rohu a musí rychle zpátky. Macholda, Melka, Macholda a Pardubice tentokrát jen vyhazují přes střední pásmo. Mocek. Na ledě je teď Hemský s Bíčem a Brendlem. Brendl vlastně ještě čeká, protože Zohorna trochu pozdržel své střídání. A nebo je to nějaká nová složenina, kterou připravil Pavel Hynek? Já si myslím, že to vyplynulo z toho nedostřídání těch útoků. Zohorna zůstává mezi Brendlem a Hemským. Kolář. Vašíček. Jágr. Zohorna. Nádherná přihrávka Židlického na Plekance. Plekanec před branku, kde sjížděl do dobré pozice Tlustý. Hemský. Židlický. Patera. Obránce Tialoga jenom k Hlaváčovi a Pardubice mají znovu problémy s rozhrávkou. Kladno forčekuje stále odvážněji, teď Patera. Kotouč se mu svezl po čepeli a Pardubice mohou zaútočit. Jejich akci ale zastavuje Majeský. Špatná rozhrávka Hovorky. Bíč hledá Somíka. Partek. Tialoga. Tialogova střela, kterou blokuje Patera. Partek. Souboj Kaberle Somík, Kaberle úspěšnější a puk je bezpečně dopraven ven z kladenské třetiny. Nebude to zakázané uvolnění k nevoli pardubických fanoušků. Hemský. Padá do rohu hřiště. Ale ještě dokázal přesně nahrát. Látal. Látal v souboji se Sičákem, zadovka na Dragouna, ještě dorážka, Růžička. Všechno zvládl. Hemský. Starý. Jeho střela stražená. Kotouč jen v ochranné síti. No, byl to Marek Židlický, kdo tam asi vložil hůl, ale ten přístup hráčů Kladna v obrané třetině je opravdu rychlý, že Pardubický nestačí vystřelit, že ten puk vždycky teče. A tady vidíme ještě i tu dorážku. To byl Eberle, který tam potom v souboji v rohu kluziště přišel o helmu, spěchal na střídačku. No, myslím si, že Martin Růžička... Jakub Kindl ho tam pěkně sraloval. Pěkně ho tam sraloval, že Martin Růžička ten puk vyrazil zase jenom před sebe, což by golman neměl dělat. Do strany za bránu. Přesně tak.
Židlický. Macholda. Nosek. Noskův pokus. Chábera v rozkleku. Bude se vylučovat. Přeci jenom, ano. První pardubická přesilovka. 2 minuty za podražení a na trest Labici. Půjde kladenský hráč. Ještě jsme slyšeli a viděli stručný komentář rozhodčího Petra Laciny, který pískal tenhle zákrok Jakuba Valského. Háček tam byl evidentní a rozhodčí Lacina byl kousek u toho a hned zvedl ruku a ještě se usmíval. Valský ho uklidňoval hned svým pohledem. Kladno využilo svou přesilovku v téhle třetině a dalo gól na 2-0. Teď Pardubice, které nehrály dobře v početní převaze, ale Žemský to může změnit. Právě přesilovka by měla patřit mezi jeho parádní disciplíny. Ovšem Pardubice začínají offsidem. Tak si srovnejme tu pardubickou pětku, která bude hrát v početní převaze. V obraně Kindl, spolu s ním tam nastupuje Pavel Brendl. A v útoku starý Housal a Hemský. To je tedy speciální přesilovková pětka Pardubic. A další offside. Tentokrát Hemský přel příliš rychle. A Pavel Hinek se rozčiluje správně. Se zlobí a ještě dává jednu možnost téhle formaci, aby pronikla do útočného pásma. No, vidíme to v lize už častějc. Viktor Ujčík chodí taky na post obránce jako Pavel Brendl teďka. Hráči s dobrou střelou jsou využíváni. Židlický. Kousal ho přitlačil na mantinel a Hemský rozehrává. Starý. Kousal. Odstavil Židlického. Hemský. Kousal. Hemský. Kindl. Zpátky na Hemského. Kousal. Kindl. Kousal. Kladno se snaží hrát aktivně v oslabení, ale teď už to bude mít komplikovanější. Ta pětice se stahuje Cháberovi brance. Kousalová střela, Chábera připraven. Hemský. Přesně na Kousala. Kousala už měl vypálit a nakonec tyčka. Ještě dorážka a puk z vnější strany na kladenské bráně. Kindl. Kousal. Brendlova rána od modré čáry. Chábera vyráží do rohu. Plekanec. Podařilo se mu vyhodit. Kladno rychle střídá. Brendlová rána jako zděla, ale před tou brankou nikdo nebyl z Pardubický, aby tečoval nebo dorážel. A Pavel Hinek nebyl spokojen po utkání s Mountfieldem s přesilovkami. Dneska chce víc střelby, víc důrazu před brankou, ale hlavně střely. Obecně Pardubicím chyběly v tom minulém domácím utkání. Takže dnes jsme viděli změnu v přesilovce, ale zatím nepřinesla kýžený výsledek, tedy gól. A Majesky teď může znovu vyhodit. Offside. Nepovedlo se mu to úplně, rozhodčí ponechali výhodu, Pardubice vyčistili pásmo, ale to už zbývají poslední sekundy trestu Jakuba Valského. Kladno je kompletní, Pardubice na rozdíl od Rytířů nevyužili přesilovku v první třetině. Píša. Píč. Píšova střela sražená za Cháberovou bránu. Tam pracuje Somík. Ale je tam také Melka, který fotbalově dostal puk modré čáře a odpískán další offside. To už podle Čárových už byl ve středním pásmu. Možná, že pár milimetrů. Tak se podíváme na největší šanci Pardubic. Početní převaze připravili Hemský pro Kousala. Chábraš neškrtnul nakonec lapačkou, byla to čistá tyč. Čistá tyčka, ano. Perfektní střela zápěstím. Jedna z největších šancí Pardubic vůbec za první 20 minutovku. Židlický.
Piskáček. Poslední nahození na území Pardubic a první třetina utkání Kladno Pardubice končí. Rytíři vedou 2-0, když lépe využili své šance a tlak, který si vytvořili hlavně mezi 5. a 12. minutou. Právě tam zaznamenali Marek Hovorka a Tomáš Plekanec v přesilovce 2 úspěchy, takže Rytíři si odnášejí do kabin dvoubrankový náskok. Do druhé třetiny nastupuje jako první Plekancova formace Plekanec proti Zohornovi. Takže stále Kladno drží tu taktiku nasazovat hráče NHL proti sobě. Platilo to tak při utkání se Slaví a Zdeněk Vojta drží tenhle plán i dnes. Černošek, Tlustý, Hemský. Sražená střela, ale ještě jednou Aleš Hemský. Zohorna, odstavil ho Černošek a kotouč má Plekanec. Židlický, znovu Plekanec, Tlustý. Jágr pálí a je to gol 3-0. Jágr dává svůj druhý gol v této sezóně. 37 sekund pokračovala první kladenská formace. Jaromír Jágr ke gólové přihrávce z první třetiny přidává dnes druhý bod. A podívejte se na komunikaci kladenských trenérů. Jiří Kopecký jakoby potvrzoval Vojtovi. Vidíš, funguje to, nechme to tak hrát. Pustím na tu dobrou kartu, ale to byla kombinace úplně neuvěřitelná. A zase Tomáš Plekanec neskutečně urazovačkou a pojde se Jardy Jágr ten z první zápěstím. Jak už ho známe snad 100 let, to neuvěřitelný, jak to dokáže trefit. 100 let ne, ale 25 let a 13 dní. To je přesně doba, kterou Jaromír Jágr strávil ve vrcholovém hokeji. 25 let a 13 dní ho dělí od prvního startu, od debutu v tehdy ještě československé federální lize. Takže celý útok. Pozor na druhé straně, Sobík pochybné bětí. Brankáře Chábery nebo špatné komunikace a Radovan Somík dává první gol Pardubic. A to byla obrovská chyba v rozehrávce Jana Chábery a Somík k tomu přišel jak slepej mouslím takzvaně. Ale každý gol se počítá a hned ožila celá půlka haly tady pardubický. Stále ještě se hraje první minuta druhé třetiny. Martin Bartek se angažoval v souboji s Janem Cháberou a vytěžil z toho gólovou přihrávku. Radovan Somík má na podobné momenty opravdu štěstí. Není to první gól, který dal právě takhle po zaváhání obrany nebo brankáře soupeře. Tak nebo tak, Somík dává druhý gól v této sezóně. 10 sekund po Jágrově brance snižuje na 3-1. Židlický. Píša. Chábera vyráží do rohu, Piskáček a další pokus, Bartek tečoval, Chábera stál dobře, Somík, slovenská dvojička, viditelně při chuti. Přesná kladenská rozhrávka, Bíč nemůže do útočného pásma, Bartek se zdržel v komunikaci s Židlickým, něco si tam vyprávěli po souboji v rohu kluziště. Látal. Pašiček. Bíč. Kočí. Hemský nedostal přihrávku, ale Hemský teď naskočil proti pořadí. Valský. Offside. Z toho horního pohledu, nevím, možná milimetr. Tak se ještě jednou podívejme na druhý gól a 6. bod Jaromíra Jágra ve 4. utkání v Tipsport Extralize. Chtěl tu přihrávku od Tlustého, zaklepal si holý oled. Dostal kotouč, přesně Růžička se nestačil přemístit. Ale ten puk letí z takového krátkého švihu neskutečně rychle.
Valský a Kuchler za pardubickou bránou. Je tam také pardubický obránce Kolář, který si poradil v tlačenici. Macholda. Kuchler. Přešel přes trojici pardubických hráčů, ale Melka ještě udržel pro Rytíře útočné pásmo. Starý. Dialoga. Kousal. Předávka nalevo, kde je Hemský a má chvilku prostoru, ale zpracoval kotouč. Starého střela Chábera vyráží. Jágr. Obhodil si Kousala. Další finta proti Starému. Židlický. Ne, pardon, Macholda to je. Jágr. Přihrávka Plekancovi, toho ale brání obránce Sičák a dělá to přesně tak, jak popsal před zápasem, tedy jako pavouk. Cetkovského střela sražená do ochranné sítě. Jiří Cetkovský zatím čeká na svůj první bod v nové sezóně. Ne, že by to byla nějaká mašina na góly, ale přece jenom nějaký příspěvek v pátém kole už se od Cetkovského zkušeného útočníka Pardubic čeká. Tady ještě jednou perfektní obranu na Plekance. Souboj Sičák a Plekanec. Láďa Sičák to ustál vyloženě a Tomáš Plekanec se poroušil v zemi. Možnost pro Pardubice, Pochtele Horána nad kladenskou branku. Kaberle. Cetkovský souboj s Hlaváčem a byl v tomto duelu rozpoznán faul. 2 minuty za krosček a na trestnou lavici půjde právě pardubický útočník Jiří Cetkovský. Neuvidíme to ještě jednou, jestli tam na Honzu Laváče byl faul od Cetkovského. Ne, tak pozor, ten faul udělal už Tomáš Kaberle a jeho zákrok potrestán. Tak ten první, ten předtím, a ne až ten druhý. No, druhá přesilovka Pardubic. Ta první červeno-bílému týmu tak úplně nesedla. Teď stejná sestava, tedy Brendl vedle jediného obránce Jakuba Kindla, Starý, Hemský a Kousal. Zatím se na přesilovku nedostal pořádně Aleš Píša, výborný střelec od modré čáry, který trávil hodně času v přesilovkách Pardubic v minulých ročnících. Kindl. Starý. Ta rozehrávka na té modré čáře byla velmi špatná. Židlický a pozor, dva na nikoho. Plekanec šanci a nakonec Růžička. Už to Plekanec s tím překombinovali. A na druhé straně ale Žemský. Brendl, Hemský. Teď se ukázalo, že to nasazení Brenda do obrany má své zápory. Protože Pavel Brendl vůbec nedržel pozici beka. Brendlova na ození před bránkou ještě. Bartek se snaží, Starý tam bojuje o puk, ale nakonec kladenčí vyhazují ven ze své obrané třetiny. Brendl. Hemský. Brendl. Ještě jedna předávka a Píša už je na ledě místo Kindla. Píšova střela. Sražená do rohu Brendl. Teď vyhrál souboj. Opuk. Hemský. Bartek, Píša. Ale Káber ani nemusel zasahovat. Židlický hokejkou odvrátil tu Píšovu ránu. Židlický. A znovu pokus o break. Plekanec se opět nabízí do úniku. Zastavuje Hlašiček a ještě na druhé straně Tlustý a Růžička. Tak největší šance v téhle přesilovce vzdor dobrému tlaku Pardubic mělo Kladno, konkrétně dvojice Tlustý, Plekanec a teďka uvidíme ještě jednou. Tady je ta situace dva na nikoho. Já bych řekl, to bylo příložníkem, ano, jak za dobírky Holečka. Výborný zákrok Martina Růžičky teď podržel hosty z Pardubic a tady Chábera na druhé straně, skvělé vykopnutí. Píč tam bojoval o vzduch před brankou Kladna. A tady ještě jednou
Ta poslední akce, při které Žitický opět hledal Plekance a skvělý obraný zákrok Jiřího Vašička. Tomáš Plekanec už neměl sílu, byl celé dvě minuty na ledě a to je úplně neuvěřitelná porce poslabení a ještě jí do protiútoku. Každý vymazal na střídačku a střídal. A Tomáš Plekanec ne, ten ještě zkusil dopředu a málem se dostal do šance. Jakoby ho každý bod, každá povedená akce ještě víc podněcovala k lepšímu a lepšímu výkonu. Plekanec teď kromě dobré hry v oslabení předvedl i něco navíc proti pardubické přesilovce. Dvakrát zahrozil a Pardubičí si teď budou muset dávat pozor na podobné výpady. Samozřejmě mezi tím už skončila pardubická hra v početní převaze a oba týmy jsou v plném počtu. Hovorka. Přihrávka na pateru, kterého blokuje Buchtele. Hlaváč, Hovorka, patera, Kolář. Nakonec ve spolupráci s Buchtelem vytlačili Rytíře ven ze třetiny. A znovu obránce Kolář. Patera a Buchtele, Zohorna. Stále Tomáš Zohorna. Přihrávka před branku Chábera, nevěděl, jestli ten kotouč nevypadl z výstroje. Buchtele tam ale hlídkoval marně. Buch zůstal v Cháberově lapačce. Jan Cháber jako vůbec nevěděl, že ten puk je a koukal hned na pravou stranu, jestli není odražený před prázdnou bránu a zůstal mu ve výstroji. Kladenští měli štěstí, to je tam byl pardubický hráč úplně volný. Jakub Kindl pálil. Ten puk nakonec skončil v betonech Jana Chábery, který má dnes už 18 zásahů a to ještě nemáme za sebou ani polovinu zápasu. Je to opravdu ostrost střelba a Pardubice se hodně zlepšily v četnosti střelby. Říká se, že průměr je 10 zásahů na jeden gól, tak tady to zatím absolutně neplatí. Tady je Zdeněk Vojta a Matěj Kopecký vedle něho. Tady je přesně Jiří Kopecký s přezdívkou Matěj. Ano. Střely na branku 12-19. Pardubice jsou aktivnější, ale Kladno má větší šance. Bartek se snaží sklepnout kotouč z hrany mantinelu. Sičák, z druhé strany Kindl a znovu Chábera, Melka. Kindl ho zastavuje, teď udělal perfektní práci na modré čáře. Obránce Detroitu, Sičáková střela sražená za Cháberovu bránu. Víč. Kuchler. Balský. Sičák mu nepovolil vystřelit. Víč. Bartek, Bartkova střela a připravený Chábera. No, byla to střela z úhlu, ale přesto Jan Chábera měl problémy, protože mu mířila přesně do toho trůlníčku mezi nohama. Taky ten puk vyrazil, ale na podruhé už se do rázce nikdo z pardubických nedostal. Uvnitř kladenského klubu proběhla debata o tom, zda neangažovat Ondřeje Pavelce, dalšího odchovance Kladna. Nakonec dostali přednost hráči v poli. Jan Chábera zatím drží průměr úspěšnosti zákroků kolem 92%. Ondřej Pavelec má hodně těžký start v Liberci, kde nakonec našli prostředky pro jeho pojistku. Ondřej Pavelec zatím 18. v tabulce brankářů extraligy s procentuální úspěšností kolem 86%. To je hodně málo, ale Pavelec ještě bude muset a bude mít možnost ukázat své schopnosti. Židlický teď nezasáhl hemského pukem, ale holí a to nedovoleně. Takže dostává dvě minuty zasekání a Pardubice budou hrát třetí přesilovku v dnešním utkání. Židlický zažije zřejmě nejdelší odpočinek vůbec v zápase během těch dvou minut, pokud tedy vydrží dvě minuty na trestné lavici. Dvě minuty
nehrá, to je pro něj velká neznámá. Z hlediska jeho provozní teploty úplně vychladne. Takže teď obrana Kladna bez Židlického a tedy bez překvapivé rozhrávky do úniku. Hemský. Nakonec přirazná, je to gól. Hemský našel ten správný moment a Jan Starý prostřelil Káberu. Pardubice snižují na 3-2. 19 sekund potřebovali hráči Pardubic k využití třetí přesilovky a to, co teď se hráli Hemský se Starým, to byla paráda. Podívejte se na tu rychlou souhru, na kterou nedokázala reagovat ani obrana, ani Chábera. Hemský naznačoval a ta přihrávka šla na 3 metry přímo na volej Starýmu a ten se nemýlil, ten trefil ten horní lůžek perfektně. Jan Starý je střelec par excellence, to trefil výborně. Čas 27:48, Jan Starý dává svůj třetí gól v této sezóně a pardubičtí fanouci jsou na nohou, jejich mužstvo je zpátky v zápase. No z 0-3 na 2-3, to je velký skok pro ně. Vašíček, Kolář, Buchtele, Plekanec. Jágr v souboji s Buchtelem. Jágr ještě dlouhýma rukama stačil zasáhnout puk. Byl o tom David Pospíšil. Jágr prodloužil výrazně hokejku v posledních dvou sezónách. A teď se mu to hodí. Znovu se snažil dostat rychlotouči přes Cetkovského. Tentokrát marně. Židlický. Tlustý. Stále Jiří Tlustý. Jágr. Zkusil backendem překvapit Růžičku. Trefil pouze oblouk brány. A teď na druhé straně pokus o break. Somík se schovával za Majeským. Ale nakonec se oba Slováci setkali až za Cháberovou brankou. Zohorna točí se kolem Kaberleho. Kladenský obránce nakonec získává puk. Hlaváč. Předávka Majeskému, který podpořil útok. Patera, Hlaváč. A Hovorkova a skvělý Růžičkův zákrok. Výborná žabka Honzy Hlaváče na Hovorku, ale Martin Růžička teďka ukázal, že je na svém místě. Podívejte se, přesně do lapačky ten puk mu přistál. Ale nádherná akce. Kladna. Ta rána Hovorkovi úplně nesedla. Nesedla, ale byla přesto nebezpečná a skákala nad padajícího pardubického brankáře. 10 zásahů má Martin Růžička. Zatím bílá maska, jinak výzva pro pardubické fanoušky. Pokud chcete nakreslit, jak by měla vypadat maska pardubického brankáře, máte šanci do 7. října. Podrobnosti jsou na klubovém webu pardubického týmu. Přijímány jsou nejrůznější nápady, při kterých bude dodržena červeno-bílá barva, tedy klubové barvy pardubického mužstva a nějaký pardubický motiv. Třeba perní. A nebo kůň. A nebo oboj. Židlický. Pardubice střídali, obrovská šance, je to gól! Po přihrávce Marka Židlického. Přesně v polovině utkání skóruje Jakub Valský a Kladno má zpátky dvoubrankový náskok. Pardubice hrajou na dlouhou střídačku takzvaně. Výborná rozehrávka Ondřej Chábery. Myslím si, že bude mít druhou nahrávku a Marek Židlický přesně našel takovou žabičkou Valskýho, ten dává do prázdné brány, nádherně, nádherně. Přesně tak, Pavle, dobrý postřeh, Jan Chábera se dostane v produktivitě brankářů na první místo, protože za tuhle parádní rozehrávku si bod rozhodně zaslouží. Určitě on si všim, že
celá pardubická pětka se hnala na střídačku a tam byly dva, tři kladenský volný. 3 sekundy před polovinou základní hrací doby, tedy jako Palský skóruje první bod pro 24-letého kladenského útočníka v letošní sezóně. Kladno vede nad Pardubicemi 4-2. Kočí, Píša, Kočí. Víč. Somík. Somík a Hlaváč. Kočí. Kotouč pro Majeského, ale jenom na chvilku. Víč. Bartek. Píša. A Chábera. No ale spíš jenom nahazoval na Cháberu a ten puk prošel až k němu a moc ho neviděl. Při výluce před 8 lety prožil Jan Chábera svou první opravdu velkou a vydařenou sezónu. Nebylo to ale v extralize, ale v první lize, kde tenkrát České Budějovice museli bojovat o návrat mezi elitu. Chábera to zvládl bravurně v době, kdy Roman Turek nemohl chytat jako jednička. Podržel Budějovice na cestě do play-off a potom i v některých vyřazovacích zápasech, byť tam už chytal podstatně méně. 10 zápasů dokázal vynulovat, nedostat gól v první lize. I v téhle soutěži to už něco znamená. A tam tehdy začala jeho skvělá kariéra. Teď je tu další střela, kterou musí Chábera krýt od modré čáry. Kolář vypálil. Další Kolářův pokus a znovu Chábera. Hemský. U Hemského Židlický tihle dva jako by se dnes od sebe nemohli odlepit. Přidávka na Hemského, který pálí a buď tyč nebo Cháberova vyrážička, a nebo obojí. Zohorna. Prendl. Hemský za brankou. Nabízí se mu Vašiček, který byl faulovaný, a Pardubice budou hrát čtvrtou přesilovku. Zatím mají výhodu. Zohorna, Hemský za brankou. Tak co vymyslí tentokrát? Ta modrá barva vypadá hodně hustě kolem brány. I Jágr se stáhnul, Kolářovi rána nesedla. Hemský zpátky na Koláře. Na modré čáře Brendl, to už je přesilovková šestka Pardubic v útočném pásmu. Brendl už může vypálit. Trefil Valského a tím také celá pardubická výhoda končí. 2 minuty za nedovolené bránění ukazují rozhodčí na trestnou hlavici. Odesílají kladenského útočníka Jiřího Tlustého. Tak Roberte, jsem zvědavý, jestli to byla tyč, anebo Jan Chábera. Ale ten tlak minutu a půl, co teďka převedli pardubičtí hráči, to byl úplně neskutečný. Tak máme pouze zatím tento záběr, kde to nebylo moc přesně vidět. Starý je vykázán. Ne, Bíč to je. Bíč půjde z kruhu prohazování. Tak, tady ještě jednou záznam faulu Jiřího Tlustého. Kočí. Pardubický kouč Pavel Hinek teď poslal dvojici klasických obránců po tom varování, které dvěma úniky při oslabení předložil pardubicím Tomáš Plekanec. Tak teď klasická obrana Píša, Kočí a v útoku Bartek, Víč a Somík. Jinak zakladno rozehrává oslabení opět Plekanec, ale tentokrát nemůže nastoupit s Lustým, který sedí na trestné lavici. Přerušená hra. A vazovat se bude zřejmě v obraném pásmu Kladna. A rozhodčí jsou dneska úplně v pohodě. Dneska užívají ten fotel tady. Tady teďka uvidíme tu střelu. Byla to tyč. Ano. A možná i zákrok. Tak možná ten přední pohled. Já bych řekl, že to byl zákrok. Já teďka už taky tady z toho pohledu. V každém případě obrovská šance, kterou měl Aleš Hemský.
teď Jan Starý doopravdy na vhazování a úspěšný. A znovu dvojice Brendl a Kindl v obraně. A Brendl dokonce na deštníku jako střelec vypál zápěstím hodně tvrdě. Posunutá brána, Hemský dává gól, ale ten už padl po odpískání. Slyšeli jsme píšťalku rozhodně dřív, než Hemský napřáhl k té střele. Určitě kolem toho ještě byla krátká debata, ale Hemský ani neprotestuje. Ne, ta brána byla dávno bránu posunutá. Už viděl posunutou. Majeský natlačil Kousela do kladenské klece. Zase tedy trochu jiná varianta přesilovky. Kindl nezastavil puk v útočném pásmu a naopak je tu znovu Plekanec. Plekancův pokus, který zastavuje Brendl. Velmi obětavým poklekem. Útočík do rány v obraně. Teď Hemského finta, přidávka Kousalovi do brankoviště. Znovu Kousal. Hemský, Kousal. Před brankou číhá Starý, Hemský ale volí přidávku na Brendla. Brendl pálí a od piskáčka se puk odrazil ven ze třetiny. Starý. V kladenské obraně teď Petr Mocek společně s Židlickým. Mocek zastavil přihrávku na Starého. Hemský, Jiří Tlustý opustil trestnou lavici. Kladno v plném počtu. Kousal. A kladenští mohou hned zaútočit. Tlustý z trestné lavice rovnou do hry. Hráči se potkali v prudkém pohybu za pardubickou bránou. Patera nakonec přenechal Kaberlemu. Ne, Mocek tam je na modré čáře. Macholda. Kousal, zblokovali ho ránu. Hovorka, Jágr, Hovorka. Jágr teď vyforčikoval pro Hovorku tuhle šanci, ale skvělý obraný zákrok Jana Koláře bere Kladnu další velkou šanci. Jan Kolář tam skočil na poslední chvíli, tam skočil a vypík ten puk čistě. Ale Pavle, to jsou úžasné momenty z obou stran. Jágr jen tak mimochodem prostě zasáhl do jízdy Janu Kolářovi a ten pak skvěle napravil své zaváhání. Nenadarmo dostal cenu pro nejlepšího obránce extraligy v minulé sezóně Jan Kolář. Ale vidíme nádherný hokej a myslím si, že asi jeden z nejlepších zatím této sezóny. Bez pochyby. Tady vidíme. Tady ještě jednou manévr, kdy jak hokej bolí. Pardubický svěrák chtěl se cvaknout Tlustého, ale ty čelisti na sebe úplně nedolehly. Tlustý se stačil trošku vyhnout. Málem to odnesl Jirka Vašíček, který tomu přišel tak slepým kousy. Tak, to je povoláním kaskadér, tím hokejovým samozřejmě, takže pro něj žádný problém. Tohle je pohled do zaplněné O2 areny, takhle bychom tu chtěli vítat diváky při hokejových zápasech, jenomže dnes tu bude znovu návštěva kolem 15 tisíc na utkání Kladno Slavia 15 575. Kladno tady dělá skvělý divácký průměr kolem 15 tisíc diváků, jenomže na zápasy Slávie proti Plzni 3,5 tisíce, proti Karlovým Varům dokonce 2600. Hráči je nálzáno. Ale je škoda, že Roman Červenka a Vladimír Sobotka, kteří podávají velmi dobré výkony a řekl bych, že perfektně, ano, ta Slavia je drží. Ohledně zábavy, kterou jsou schopni nabídnout, nezůstávají vůbec pozadu za ostatními. Určitě tak je škoda, že tahle dvojička nepřiláká do O2 areny víc diváků, víc slávistů. Teď je tu možnost pro Somíka, jeho střela Chábera vyráží. Židlický. Dragoun.
Zkusil něco vymyslet s Eberlem. Somík. Ne. Na druhou stranu teď míří Tlustý. 3-2. Jágr si bere puk. Jágr už měl vypálit a minul Růžičkovou bránu. Jágr jakoby ještě hledal nějaké jiné řešení. Nakonec zjistil, že mu nezbývá nic jiného než vystřelit. Ale zase ten jeho úsměv. Výborně tak, se baví. Také dává gól Američanům. Ale ta rána šla těsně vedle, to uvidíme ještě jednou, pojďte se pár centimetrů. Zase zcela na vyrážečku brankáře. Tam Jágr míří často, rád a úspěšně. Jak si říkal, prodloužil hůl a ten švih je ještě prudší a rychlejší. Už se nerad uhybák. Hemský, tak teď je zase řada na něm, aby předvedl, co dovede. Jeho střelu vyráží Chábera. Ještě jednou Hemský v souboji s Černoškem, Tlustý, Plekanec. Plekance zastavil obránce Sičák. Kindl. Sičák. Nepřesně na Tomáše Zohornu. Zohorna by si musel vzít sak na ryby, aby ten puk chytil, šel vzduchem. No, hodně dlouhý naviják. Prudká rána. Jakub Kindl, když se nedostal do základní sestavy na mistrovství světa, ale byl pouze v roli čekatele, tak nakonec se Alojzi Hadamčíkovi omluvil a možná pak litoval, protože od obránce na mistrovství byla v době zdravotních problémů nouze. Určitě by si zahrál. A je škoda, že si nevyčekal tu šanci, která se mu skýtala, tedy zahrát si první velký turnaj. Jágr nepřešel teď přes Kindla. A tyhle souboje Jágra, pokud NHL začne, čekají hodně často. Znovu Jágr a přidávka Tlustému, kterou ale pardubická obrana zblokovala. Já si myslím, že ta přidávka byla tečovaná, proto nedošla k adresátovi. Tady to vidíme. Ano. Je zajímavé, Sičák to byl, tady tam vytečoval. Je zajímavé, že proti formaci Jágr Plekanec Tlustý hraje každý soupeř trochu jinak. Jinak to zkoušela Slávia, jinak potom Vítkovice, jinak úplně jinak Sparta. Pardubice dneska se snaží natěsno přistupovat k téhle kladenské trojce, ale občas jsou v tom postavení přece jenom mezírky díky svižné kombinaci, kterou tahle formace a vlastně celá pětka předvádí. Kaberle. Patera. Offside. Kolář. Kousal. Starý. Zkusil překvapit Cháberu střelou z ostrého úhlu. Píša. Cetkovský a Hlaváč. Patera. Píša, kočí, sražená střela, ale Chábera ještě musel zasahovat, je to gol, který dává Radovan Somík, jeho druhá trefa v zápase a Pardubice jsou znovu v kontaktu. Čas 37:29. Teďka celá kolenská obrana zaspala, ten puk tam byl dlouho před nima a první, kdo se tam zpamatoval, byl Radovan Somík a pojďte se, backendem jenom hodil za Cháberu. Ano, tady to vidíme. Ještě jednou. Tomáš Kaberle v pokleku. Potom šel na led i druhý kladenský obránce Majeský, ale nejrychleji u potouče byl Radovan Somík. Jeho třetí gól v této sezóně a jak už jsem říkal, druhá trefa v dnešním zápase. A Cháberovo gesto z Maru. 4-3. No, před ním byli dva obránci a on se puku a ptutě nemůže dostat. To je jako těžký, když tam z plečí leží a ten puk je volný a Pardubice toho využili a otevřeli se zase celé utkání. Kindl. Bartek. Plekanec nezasáhl puk a Chábera se musel natlačit tyči.
Pavel Hynek po gólu nechává formaci Bartek Beach Somík na ledě, což udělal už po prvním úspěchu Radovana Somíka. Jakoby chtěl ještě využít euforie té formace. A dál zůstávají ve hře. Zatímco Kladno vystřídalo a na ledě je opět Plekancová trojka. JPT, Jágr, Plekanec, Tlustý. Jágr obhazuje si Kindla a už může vypálit ještě přidávka Plekancová. Kladno má zpátky dvougólový náskok po další fantastické souhře Jágra s Plekancem. To je neuvěřitelné, jak tihle dva dokážou úplně rozebrat kompletní obranu soupeře. Pardubická pětka byla na svých postech. Každý měl dělal zhruba to, co měl, ale Jágr se uvolnil přes Kindla, nelákal ho na sebe a Plekanec chvilku volný, chvilku nehlídaný, opět skóruje. Roberte, všechno to je o tom, hra jeden na jedno. A v té útočné třetině Kalenský vždycky překoná, ať je to Plekanec, nebo Tlustý, nebo Jágr, vždycky překoná jedno bránícího hráče a potom se musí automaticky uvolnit další spoluhráč. A tentokrát to byl Tomáš Plekanec, pojďte se, perfektní nahrávka. A Tomáš Plekanec dává sice z úhlu, ale dává pátou branku. Přesně tak, Tlustý sice stál v brankovišti, ale nijak Růžičkovi nepřekážel, podle pravidel vše v pořádku. Plekanec dnes dává svůj druhý gól, celkově pátý v této sezóně, pátý v této sezóně, ve čtvrtém utkání. Přesně tak, takže už má ten průměr skoro jako Milan Nový při rekordní sezóně v 70. letech. Prostě lepší než gól na zápas. Takové střelecké tempo se samozřejmě nedá udržet celou sezónu. I když po tom, co předvádí Rytíři v zářijových zápasech, bych to tak úplně nevylučoval. Chábera pozorný v bráně. Jágr s Plekancem mají dnes po třech bodech. A vypadá to, že jim ten golostroj opravdu běží z kopce, že stále nabírají rychlost, že stále přidávají něco navíc. Bílí Tygři Liberec mohou se momentálně považovat za nejšťastnější soupeře Kladna, protože v prvním kole ještě proti sobě neměli posily z NHL. Tak, další Hemského kolize, tentokrát s bránou. Je to ještě vidíme. No to někdy bolestí, když ho trefí na stehno, tak můžeš krásně dostat koňárka a jde se slíkat. Hemský si před boli popovídal s Tlustým. Jágr. Černošek. Tlustý. Neobhodil Píšu a ten vrací puk zpátky za kladenskou bránu. Židlický. Jágr. Židlický. Ještě jeden pokus Jágra po odraženém puku. Ta lehká směrovka nakonec prošla pod výstrojí. Brankáře Růžičky, Jágr na Tlustého, Plekanec připraven do souhry. Dostává přihrávku a Pardubičí se k němu stahují. Píša snaží se uklidnit situaci, ale ještě 21 sekund se bude hrát. Puk se dotkl ochranné sítě. Ale hlavně přes plexi stojí, tak proto se nevylučuje. Zase vynikající nahrávka Židlického. Byl to trochu nechtěný forbes. Kotouč se odrazil velice prudce od brusle bránícího pardubického hráče k Jágrovi. Ten zase stihl zareagovat, ale ne tak přesně, aby umístil kotouč do brány. Slavný kanadský brankář Martin Brodor řekl, že Jágr je nejlepší hráč v jeho kariéře v soubojích jeden na jednoho. A neupřesnil už, jestli je to v soubojích útočník proti brankáři při solovém úniku, anebo útočník proti obránci.
Já si myslím, že myslel obránce. On je neskutečně silový a dokáže překonat jeden na jednoho. Určitě, ale tohle svědectví musíme brát hodně vážně, protože málo který golman měl Jágra proti sobě ve východní konferenci tak často jako právě Brodor. Ještě jeden pokus Pardubic ve druhé třetině. Pěkná střela Martina Bartka. Druhá třetina končí, viděli jsme další skvělé hokejové představení. Rytíři pokračují v hokejové show. Tuhle třetinu sice nevyhráli, skončila nerozhodně 3-3, ale kladenčtí byli vždy připraveni odpovědět na kontaktní gól pardubického týmu. Třetí třetinu začnou Pardubice s Dušanem Salfickým v bráně. Zkušený veterán, který v minulém kole chytal proti Českým Budějovicím, se tedy ve třetí třetině postaví proti útočné síle kladenských rytířů. Martin Růžička už je na střídačce. Jeden z hrdinů letošního play-off České pojišťovny tedy nedochytá zápas s Kladnem. Ale myslím si, že ani za jednu branku nemohl, že ještě některé vyloženě šance kladenských chytil. Plekanec a Zohorna na prvním buli třetí třetiny, která právě začíná. Syčák. Hemský nespracoval, Plekanec posílá puk zpátky na pardubické území. Tam je Syčák jako první. Kindl. Hemského přihrávka, na kterou ale nedosáhl nikdo. Ani Brendl, ani Syčák. Salfický poprvé v akci, rozehrává před Jágrem. Hemský. Proti němu Kaberle. Stále ale Žemský, předávka, Brendl v šanci. Dokázal nakonec se vydolovat ten kotouč spod hlaváčových bruslí, ale střela nebyla přesná. Znovu Pavel Brendl. Píša na modré čáře. Zhorna se ke kotouči nedostal, hlaváč. Ale opět zaváhal a kotouč si bere Bartek, jeho střela sražená do rohu a Jágr teprve teď po minutě odchází jako poslední se zahajovací formace na kladenskou střídačku. Píša. Ve středním pásmu dobře rozjetý Bíč, který ale trefil obránce Kladna, ten zůstává ležet v rohu. Je to Ivan Majeský, už se zvedá. Teď se dokonce musí zapojit do hry. Kaberle. Kolář. Šikovně dostal ten puk zpátky na hůl Barteka. Šanci minul Somík. Vašíček. Jeho zcela vedle. Bartek Kladno střídá, ale Bartek je v offsideu. No tak první dvě minuty vyloženě Pardubice na to skočili. Měli několik střel. Jednu z nich schytal i Ivan Majeský, který odkulhal na kladenskou střídačku. Má to takzvaně plné kecky. Téměř dvě minuty se hrálo bez přerušení. A Pardubice přišli do třetí třetiny s napadáním, s pohybem, s aktivitou v útočném pásmu. Ivan Majeský protřepl nohu a odhaduji, že bude pokračovat v zápase. Kindl. Kousal. Hemský znovu se schovává za první nástrahy ve středním pásmu. Starý. Ne, tahle kombinace Pardubicím nevyjde. Hemský teď naskakuje ve dvou formacích. Teď s Kousalem a Starým. Ale hraje Kladno. Dragoun a první Salfického zákrok. Ještě tam dojížděl Eberle. Židlický. Sražená střela. A ani na podruhé nemusel Salfický zasahovat. Kindl opřel se do Dragouna. Syčák ještě vyhazuje do středního pásma. Kousal trefil čárového. Kladenčí v offsideu. Raději střídají. Kábera sráží jeho nahození na bránu. Mocek.
Melka se ke kotouči nedostane. A Chábera raději přeruší hru. Potřebuje mužstvo uklidnit, protože v těch třech minutách byly Pardubice lepší a daleko lépe bruslili. Martin látal tady na Dragouna. Rameno Salfického, a to je pro něj důležitý, protože předtím si ještě nesáhl na puk a to je to první rána, která je pro toho golmana uklidňující. Taky chytil, ale to byl vynikající zákrok. Jaromír Jágr v extralize většinou na širokém kluzišti a jak on sám říká, na hřišti při rozměrech 60x30 metrů musí spolupracovat celá pětka, tam už to sám neuhraju. Dnes spolupracuje právě jeho formace znamenitě a právě ona dělá rozdíl ve skóre. Teď další střela na Cháberu. Kladno zatím vede 5-3. Židlický, Hemský, Zohorna, jeho střela sražená do ochranné sítě, vhazovat se bude znovu v kladenském obraném pásmu, ale pardubické mužstvo jednoznačně přidalo o 2 stupně. Pavel Hinek určitě naordinoval. Zřejmě trošku zakřičel v kabině s Ladislavem Lubinou. Trošku podnítili hráče k větší odvážnosti v útočném pásmu. Pardubice na to skočili. Výborně bruslí, napadají, forčekují a Kladenský nemají vůbec čas na rozehrávku a je to vidět. Kaberle. Majeský, Kaberle. Majeský je zpátky ve hře po té ráně, kterou schytal do nohy. Tedy pokračuje v zápase. Hlaváč, Hovorka, zpátky na Hlaváče. Ten s backendem ohrožuje ještě Patera a teď skvěle Salfický. Levý beton, pravý beton, všechno pochytal pardubický brankář. Bartek. Hlaváč. To je kotouč pro Bíče. Kanadský centr se snaží prosadit. Bartek názuje puk na kladenské území. Piskáček. Už je u červené čáry. Látal. Salfický ukazuje starému, kam půjde ten nahozený puk. A starý se dobře zorientoval, jenomže má proti sobě 3 hráče v modrých dresech. A nakonec je tu šance, kterou kladenčí trochu prodloužili kombinací. Dragoun ještě přihrává zpátky. Teď se Dragounova formace trochu zhlédla v těch kombinacích Plekancovy trojky, ale ne vždycky to jde podle šablony. Látal Dragouna a Eberle teď prováhali dobrou šanci. Trošku to překombinovali a navíc ještě jeden z hráčů tam stál v brankovišti a tady vidíme ty dvě střely za sebou. Pavel Patera to byl s tou finální střelou, ale Dušan Zalpický i na podruhý výborně. Ještě si asi počkáme na nástup do komentátorského týmu Dušana Salfického. Ještě bude hájit branku Pardubic, pokud to mužstvo bude potřebovat. To už bude třetí příložník v historii našich Oleček, komentátorských ano. Týmů. Cetkovský. Přihrávka rukou. Osmadvacetiletý útočník pardubického týmu Jiří Cetkovský dal v playoff pár důležitých gólů, měr pár důležitých gólových příspěvků při cestě za titulem. Kladenští fanoušci srovnaní za Salfického bránou. Zástupci všech generací v hledišti, tak jak to bývá, když je plná hala. Čekáme na ohlášení té návštěvy. Skoro bych si tipnul, že tu bude ještě víc diváků než na utkání Kladno Slavia před týdnem. To bylo 15 575. Kaberle. Rozjíždí útok. Také jako za starých časů v přikladenském angažmá na začátku kariéry Tomáše Kaberleho a potom při těch občasných návratech i při výluce
před 8 lety, kdy právě dvojice Kaberle Jágr naskočila do kladenského dresu. Chábera se srazil teď s Hemským, přesně řečeno, ale Hemský vyjel hodně rychle za bránu a Chábera byl trochu zaskočen tím výpadem pardubického útočníka. Ale Hemský neměl kam jet, tak podle mantinelu jel a vyrazil puk Cháberovi. Brendl zahrál vysokou holí. A tady to uvidíme ještě jednou. No, trošku dostal přes masku. Locker byl hodně nahoře od Aleše Hemského. No, on se neměl kam vyhnout, ale jako na 2 minuty to bylo, protože říká se pravidlo, že brankář není lovná zvěř. Ne, a tohle navíc byl faul loktem. Kábra se odsepal. No musel rychle, aby se Pardubičtí nedostali do šance. A vypadá to, že ani nějakými protesty se nehodlá rozpilovat. Židlického střela, Salfický připraven. A na druhou stranu teď míří ale Hemský, Jágr se za ním marně natahuje. Hemský centruje, ale Židlický sráží kotouč za bránu. Nepřesná rozhrávka, Kočí dobře vystihl. Kladenský záměr a puk v ochranné síti. Plekanec ho tam dopravil, takže vazovat se bude v kladenském obraném pásmu. A tady vidíme Jardu Jágra, jak si jde odpočinout. Jeden gol vynahrávky. Dneska parádní práce. Tomáš Kaberle, který dnes hraje první zápas. Trošku se protáhlo to jednání a vlastně schánění prostředků na jeho pojistku. Všichni tři vypadají stejně, jak František, tak váš i tatínek, ale to tím jak trošku přibral na váze. A další Kaberlové už jsou na cestě, Tomášovi a jeho partnerce se narodil syn, kvůli čemuž Tomáš odmítl startovat na mistrovství světa, ale celkem ty důvody chápeme, chtěl být prostě téhle jedinečné chvíli s rodinou. No a užívejme si těchto hokejových večerů, protože za Atlantikem už pomalu začnou další kola jednání mezi majiteli klubu NHL a hráčskou asociací. Začne se zřejmě od těch nesporných bodů, jakými bude pro nás ovšem velmi zajímavá položka, a to je účast hráčů NHL na olympijských hrách v Soči. No a potom budou následovat body, které budou už zásadnější, především tedy dělení zisku, ke kterému NHL přistoupí v dalších letech, kdy bude podepsaná kolektivní smlouva mezi majiteli a hráči. A to byl hlavní důvod. Přesně tak. Že se majitele s hráči nedomluví. Hráči chtějí víc než 46%. Bartek. Židlický. Hovorka. Macholda. Patera. Mocek. Zpátky na Macholdu. Kladenčí obránci rychle vystřídali. Na ledě je znovu dvojice Majeský, Kaberle. Teď trochu váhavá pardubická rozehrávka. Líný puk se plazil pardubickým pásmem. Teď pro změnu chyby v kladenské třetině. Majeský je napravil. A pěkná předávka Kuchlerovi. Kuchler už může vypálit. Jeho střelu zachytil obránce Kindl. Souboj Eberleho a Cetkovského. Kuchler, poctivý pracant na ledě, teď útočí ve spolupráci s Látalem. Ale kotouč už si bere definitivně Jakub Kindl. Starý. Starého střela Chábera zasahuje. Velká vzdálenost a hraná zápěstím Jana Cháberu nemůže ohrozit. Tady to vidíme teď až od mantinelu. Jana Chábera to vidí a kontroluje to sice na dvakrát, ale bez problému. Když už jsme u brankářů, tak je třeba připomenout, že Vladislav Treťák byl zvolen do 13. člené Rady Mezinárodní hokejové federace. Spolu s ním třeba Igor Němeček. Bohužel Česká republika nebude mít v tomto vrcholném orgánu světového hokeje zastoupení. Naše kandidátka Kateřina Radostová neprošla. Více hlasů dostali dvě jiné uchazečky o prestižní post.
ale nevadí, vyjde to příště. Kateřina Radostová zkoušela poprvé proniknout do téhle rady. No a samozřejmě tě asi, Pavle, nepřekvapí ani naše diváky, že René Fazel byl znovu zvolen prezidentem IHF. Ten nás neměl, miluje. Neměl protikandidáta. Já bych řekl, že ten vztah není zas tak odtažitý, ale neměl protikandidáta, což bylo pro volbu docela podstatné. Takže v Tokiu Fazel obhájil svůj post, který zastává od roku 1994. Kábera znovu připraven, tentokrát lehký letící kotouč, ale bude mít hodně zákroků v dnešním utkání. Pardubice opravdu přidali ve střelbě, snaží se plnit alespoň tuto část plánu, který nastínil pro dnešní zápas a také pro ty další hlavní kouč Pavel Hynek. Já si myslím, že i přesilovky byly hlavním tématem tréninku. A byly lepší dneska, taky byli Pardubice určitě to využili. Židlický, Jágr. Vystartoval na něj Kindl. Tomu zase na chvilku odebral kotouč Tlustý. Černošek, Židlický. Černošek. Ta hvězdná pětka s Markem Černoškem se stále lépe sehrává. Jágr teď pokračuje v akci, už v útočném pásmu. Jenomže dobře zasáhl Zohorna a Pardubice se na chvilku vymanili. Teď špatná rozehrávka, ale kotouč znovu na hokejce Jaromíra Jágra. Plekanec s Tlustým, 2-2. Pardubická obrana připravená, Tlustý jakoby překvapil, Plekanec znovu neprává, je to další výška. To je neuvěřitelné, hat-trick Tomáše Plekance, který nemůže uvěřit, že tuhle fintu předvedl během týdne už po třetí. Předvedl a úspěšně. Lze dodat. Hat-trick pro Tomáše Plekance. Jsem zvědavý, jestli přistane nějaký klobouk na ledě, nebo čepice, jak to je zvykem v Americe. Pokud se nepletu, je to první hat-trick v jeho extraligové kariéře. Venca Kočita musí být, tady to vidíme, prostě tam musí ten obránce být a je to obrovská chyba, jo, že ten přístup tam byl pomalej a podívejte se, Tomáš Plekanec zasunul nádhernou branku dal. 6:48:50, Plekanec, 3 góly a 1 přihrávka v dnešním utkání, Jágr 2+2. Kladno vede nad Pardubicemi 6-3. Hráš taková radita, Jarda Jágr už byl skoro na střídačce. To je po té nahrávce. Je pravda, že vybojoval v obraném pásu, vyhodil, předal ho dvojici Plekanec Tlustý a už to nějak dohrajte, pánové. Další výpad kladenského týmu, tentokrát podání dvojice Hovorka Patera minul, ne, Hlaváč tam byl, Hlaváč minul. Salfický se nestačil přemístit, ale rána šla mimo. No, takovéhle šance, když si vytvoří Kladno, tak to není branka, že to prostě je v chybné obraně Pardubice. To je na obráncích hlavně a na vracejících si útočnících, kteří nestačí doprustovat kladenské hráče. Potles na otevřené scéně a tady vidíme, jak Honza Hlaváč to udělal to výborně, ale o několik centimetrů to přestřelil, ale ta rána musí nahoru, protože Slapický se tam přestěhoval, pojďte, jak široký, tak dlouhý tam skočil na druhou stranu, takže jedině ty horní patra branky jsou vidět. A Tomáš Plekanec usměvavý na střídačce, poslední hat-trick zaznamenalo Kladno, nebo jakýkoliv hráč Rytířů, ve 52. kole sezóny 2009-10 byl to Jaroslav Kala, který už působí jinak tady v O2 Areně v dresu Slávie. Takže po více než 2 letech slaví Kladno opět hat-trick v extraligovém utkání. Kuchler. Starý. Jeho střelu přizvedl Mocek.
No, zase Petr Mocek výborně vložil do hokejku do střely a až na plexisko, na plexisko. Ještě jednou kombinace, byla tam taková chvilka strnutí obou beků, kteří jakoby čekali, co bude, co předvedou Plekanec s Tlustým. A to též z druhé strany, jakoby Plekanec s Tlustým se chviličku domlouvali, byl to zlomek sekundy, co uděláme teď s tou akcí. Píša. Plekanec. Černošek. Jágr. A znovu hledal rozjetého Hlaváče, kladenští hráči vystřídali. Plekanec s Tlustým pustili do hry Pateru a Hlaváče a málem z toho byl další break Rytířů. Hemský offside. Tak tohle měl za sebou, nebyl v držení, tak a byl vepředu už přes modrou čáru. Na Aleše Hemského, Jaromíra Jágra, Tomáše Plekance, Tomáše Kaberleho. Přišlo 15 705 diváků do O2 Areny, takže Kladno tady v Praze drží zatím průměr 15 000, více než 15 000 diváků na zápas. To je pětkrát víc, než je průměr Slávie. Zatím ve dvou extraligových zápasech Slávy a samozřejmě průměr zvedne. V minulé sezóně to bylo, ale pod 5 492. Brendl v souboji o puk ve středním pásmu. Nakonec úspěšný Bartek. Hovorka. Látal. Zadovka od Eberleho. Látal už je v útočném pásmu a za brankou Kindl. Na něj vystartoval a vybojoval puk. Ještě Kuchler a Eberle v šanci, Salfický vyráží. Kladenští fanoušci teď bojují s těmi pardubickými, kteří připomínají, kdo byl v minulé sezóně mistrem. To odhodlání Pardubic ukázat kvalitu a ještě trošku připomenout, kdo zvítězil v minulém ročníku. To všechno bylo zjevné na začátku třetí třetiny, jenomže přišel zase výpad dvojice Jágr, Tlustý Plekanec. A ten cíbolový odstup už se zdá být pro Pardubice těžko dosažitelný. Ale necelých 7 minut do konce základní hrací doby, to je v hokeji spousta času. A Pardubice to budou zkoušet dál. Už kvůli divákům, kteří přijeli z Pardubic. Tlustý nespracoval, kousal. Pěkně Cetkovský si stáhl puk a Chábera musel ukázat další zákrok. To vypadalo na faul kladenského obránce Marka Židlického. Jágr v šanci. Jágr a Salfický ho vychytal. Jágr tam potom utržil ránu. Nádherná akce. Další skvělá ukázka hokejového mistrovství. Jak se hokej hráti máti. Tak. Buchtela tvrdá rána nad kladenskou bránu. Kaberle. Kladenští střídají, tak aby se tam nezamotali do akce. Piskáček. Hlaváč. A Salfický. S Jágrem se náramně bavil Dušan Salfický před 10 lety na mistrovství světa. Salfický tehdy jako náhradník
chytal Jágrovi nájezdy v tréninku a teď se mu možná ta zkušenost hodila, protože Jágr na něj vyjížděl téměř sám po té, co si znovu krásně obhodil Aleše Píšu. Salfický vystrčil svůj pravý beton a takto akci zastavil. A Jágr nestačí už ten puk zvednout nad beton. Ale já si myslím, že takovýhle koncovky utkání má každý trenér, který vede hrozně rád. Já jsem dokonce znal jednoho trenéra, který zastavu 6-3-6 a říká, kluci, střílejte se sami a už to máme dneska dost. Stahovačka, podívejte se, pod hendem nahoru a Salfický ho vychytal. A teď Aleš Píša si trochu vybil zlost, protože Jágr ho dneska opravdu trápí na ledě. No, říkali jsme to několikrát, tady těch situací je rozhodující jeden na jedno. A tady ta pětka to dneska udělala tolikrát, že si připravila ty šance jak na běžícím pásu a klobouk dolů před takovýma hráčema, že vždycky ty diváci, těch 16 000, to vidí, jak ty nejlepší hráči u nás to hrají. Takže je takováhle skupina hráčů se sejde třeba jenom na mistrovství světa a takhle pohromadě málo kdy, protože někdo je zraněný, unavený. Takže takových 5 hráčů, 6 hráčů, 7 hráčů ve 2 mužstvech vidět, to je opravdu nádherné. Je to opravdu vzácný podzim. Přejeme hráčům angažmá v NHL. Rozhodně nějak nevraživě nehledíme na to, že NHL zase odebere to nejlepší, co český hokej má. Ale dokud tady tihle borci jsou a svým mateřským a dalším klubům odvádějí podobné výkony, jaké vidíme dnes od 7 hráčů NHL, tak to samozřejmě motivuje i ostatní hráče a diváky k tomu, aby chodili na takovéhle zápasy. A hlavně ty mladí hráči, kteří hrají s těma starýma klukama, tak ty se hrozně moc učí a to je taky důležitý, že ten vývoj jde neustále dopředu pro ty mladé hráče. Přesně tak, český hokej trošku přibrzdilo právě to, co dřív bylo samozřejmostí, nejlepší hráči předávali to, co uměli zcela přirozeně svým nástupcům a proto byl československý hokej tak dobrý. Teď přihrávka rukou ve středním pásmu. Ale už by páděli 2 kladeňáci zase na jednoho pardubického hráče. Pavel Hynek kroutí hlavou, nelíbí se mu obrana středního pásma teď asi v těch posledních minutách. Tady je Dušan Salfický, který už má 5 zákroků. Možná vůbec největší pohodář mezi brankáři. Zároveň Bavič. Přesně. Celou kabinu baví, leží všichni smíchy. Jiní brankáři se moc neúčastní předzápasového života v kabině. Salfický, ne že by se nějak moc rozptyloval, ale nemá s tím moc problém, naopak je rád středem dění. A po zápase to je jeho plná kabina. Nevím jak dneska, ale řekl bych, že ani ten výsledek mu nevezme tradičně dobrou náladu. Jágr. Salfický rozhrává. Bartek, Bartková střela. Na vzdálenější tyč. Kaberle. Salfický má dnes vlastně jedinečnou možnost zachytat si proti Jágrovi a spol, protože jeho kariéra začínala přesně v té sezóně, v které Jágr poprvé v té československé lize ještě nebyl. V sezóně 90-91. Hlaváč nabízel kotouč Paterovi před pardubickou bránu. A Pardubice se ještě snaží o nějakou dramatizaci koncovky. Cetkovského střela zastavená, ale bude se vylučovat. 2 minuty za nedovolené bránění na trestnou lavici půjde kladenský obránce Ivan Majeský. Přesilovka. Vlastně zcela předdělně a jasně určuje ten přestupek. Ano, před rankou uprostřed na střední ose hřiště Majeský zastavil nedovoleně Jana Starého, který chtěl dorážet. Majeský na trestné lavici, přesilovka Pardubic, dnes nevypadala špatně. Také Jan Starý po rychlé předávce od Aleše Hemského početní převahu využil, jenomže na každý kontaktní gól
Pardubic. Mělo dneska to připravenou odpověď. A Tomáš Klekanec hrozil i při oslabení dvěma úniči. Piskáček. Nepodařilo se mu vyhodit. Starý a Hemský se snaží vydolovat puk. A nakonec se jim to podařilo. Zohorna, Kindl, Zohorna, Hemský. Stále Aleš Hemský a Kindl čekal na jeho přirávku a znovu Kladno vyráží na steč. 2-1, znovu Tlustý a Plekanec. A Tlustý opět hledal Plekance. Pardubická obrana už vystihla tenhle záměr. Hemský. Ale ne. Ale tohle vůbec nesedlo teď Brendlovi. Znovu Aleš Hemský. Bartek. Hemský. Střídání během přesilovky nařídil Pavel Hynek. Aleš Píša přišel místo Brendla na modrou čáru. Hemský. Brendl už se na to nemohl dívat. Pardon, Brendl je na ledě. Místo Kindla naskočil Píša. A teď pálí. Ještě je tam Zohorna, ale nikdo nedokázal puk dorazit. A Hlaváč vyhazuje. To už běží druhá minuta pardubické přesilovky. Somík. Poslední dvě minuty třetí třetiny. Kaperle bojuje o puk v rohu. A Kladenští úplně v pohodě tu přesilovku přestáli. Majeský. Chris Beach. Muž, který procestoval jednu třetinu klubu NHL bez přehánění. A jednou z výměn byla i transakce s účastí Jaromíra Jágra. Bylo to při přestupu Jágra z Pittsburghu do Washingtonu. Ten jeho první a velmi emotivní odchod z kádru tučňáků. Chris Beach byl tenkrát na druhé straně transakce. Odcházel opačným směrem z Washingtonu do Pittsburghu. Teď měl možnost, ale Kábera byl znovu na svém místě. No, ale i obránci tam udělali svoji práci, že hráči nemohli dorážet. Vidíme třeba zápěs tým a Kábra výborně, chci se zase na podruhé a Tomáš Nosek tam chtěl dorazit ten puk, ale nepodařilo se to. Kuchler. Poctivý pracant v obraně, jak už jsem říkal, látal, ale dokázal tu jeho činnost ještě povýšit v únik. Hlaváč, tak asi Hlaváč to byl před chvilkou. Patera v souboji s Noskem, to je souboj generací, který Patera vyhrál tak trochu symbolicky. Kladenský kapitán už jen kontroluje hodiny. Kladno vyhraje i čtvrtý zápas, v kterém mužstvo rytířů posílili borci z NHL. Velké gala show předvedli dnes Jágr, Plekanec, Tlustý, Židlický a Tomáš Kaberle a také další hráči, kteří se přidali a dobře sekundovali v téhle hvězdné pětce. Zdeněk Vojta přijímá gratulace z hlediště. Pardubice ale dlouho nezůstávali pozadu a Aleš Hemský ukázal, proč má nálepku nejšikovnějšího Čecha v NHL. Takže jsme viděli opravdu skvělou ukázku vrcholného českého hokeje. Kladno vítězí nad Pardubicemi 6-3.